Míša Bartošová, od zítřka mám 4 schůzky a dala jsem si závazek osobní doporučení nejméně 15, ale hlavně osobní, ne ty chladné kontakty, kterých mám hodně. A budu sbírat, což opravdu se přiznám, to jsem flákala, doporučení na bonitní klientelu, protože půjdu do toho a budu se snažit je oslovovat a tím samozřejmě chci zefektivnit svoji práci.